Čau, vítám vás u dalšího dílu a dneska si řekneme něco o tom, jak poznat pravý originální kopačky, abyste si nekoupili fejky. První věc, co byste měli udělat, je to, že se podíváte na recenze stránek třeba na Google. Tam si to určitě najdete a zjistíte, jestli na ty stránky někdo jednoduše nadává nebo ne, jestli tam má někdo nějaký problém. Druhá věc, když kupujete kopačky, jako třeba někde ze zahraničí, tak je hrozně podezřelý většinou, když ty kopačky normálně stojí třeba 5 nebo 7 tisíc a tam jsou třeba jenom za 1500 nebo za 2000. Ten název bot většinou nesedí, takže přesně si zkontrolovat ten název, podle toho poznáte. Vzhled, většinou to logo, tam je nějakým způsobem špatně umístěný. To logo může být třeba o pár centimetrů jinde, takže hledat detaily, najít si originální botu a podívat se, jak vypadá a srovnat si to s tím, co pak si třeba objednáváte. Hlavně ze zahraničí si na tohle dávejte velký pozor. Barva. Vždycky se podívat na oficiální kopačky, které jsou aktuálně vydané, a jiné barvy neexistují. Pokud si je nevytvoříte jako ID, tak ty barvy jsou taky dost důležitý, takže většinou tam prodávají ty Číňani nějaký barvy, které vlastně vůbec na jejich životě nevydal a vlastně neexistují. Když už si ty boty koupíte a pořád si myslíte, že jsou originál, tak se to dá vlastně jednoduše ověřit, jestli to je pravda. Většinou ty boty hrozně smrdějí, je to takový plastový zápach. Další věc, podle čeho se to dá určitě, jestli jsou fejky, tak jsou vložky. Většinou ty, podle těch vložek je to poznat, ta kvalita je otřesná, na tom většinou nejvíc šetří a tady jsou většinou nápisy, které s tím vlastně v podstatě nesouvisí a jsou tam úplně jiný loga. Takže ta bota je příliš měkká, noha v těchto botech je bez opory, to znamená zase ta noha je náchylnější ke zranění a nevytváří to opory tam, kde by to mělo být. Existují i povedené kopie, ale myslím si, že je už lepší si koupit třeba tu levnější řadu, proto vlastně tady jsou ty levnější řady. Pokud na to nemám, rozhodně se vyplatí koupit si tu nižší řadu, která je aspoň konstruktivně, ta konstrukce je prostě kvalitní. Sice nejsou tak třeba materiálově kvalitní, ale to nejsou podle mýho názoru ani ty fejky. Pokud nemáte krabici, je tady 99% pravděpodobnost, že to jsou fejky. Faktorů, jak to pak poznáte během používání, je hrozně moc. Budou vás to třeba bolet nohy, budete z toho mít puchejře. Určitě bych nedoporučoval. Bohužel i mně se podařilo párkrát naletět, takže já se v tom pohybuju docela dlouho, ale i tak prostě někdy člověk naletí a zjistí to, až když mu prostě ty boty přijdou.